Tak dobré odpoledne. Já jsem si tady připravil dneska na francouzskou lekci tři speciální věty. V tomto případě se jedná o reflexní slovesa. A jak se tyto reflexní slovesa shodují s podmětem v čísle a v rodě. Je to docela, co se týče jako reflexní slovesa, je to velice delikátní věc a musí se tam dobře znát. Samozřejmě sloveso jako samostatné musí se dobře znát, nebo musí se dobře znát koncovky, které se používají a jak se to prostě shoduje s přímým nebo nepřímým doplňkem. Takže jdeme rovnou na lekci. Já tady mám tři věty, každá v jiné barvě. Tahle je trošku složitější, tahle je méně, tahle je docela jednoduchá. Takže nejdřív to přečtu a pak to rozebereme. Elles se sont parlé et se sont menti. My víme, že když se používají reflexní slovesa, které mají vždycky pomocné sloveso être, tak my vždycky mávávají jako koncovku with s. Ale tady to není. Proč tam není s? Elles se sont parlé. Et se sont menti. Proč? Protože tady nemáme direkt nebo ten přímý doplněk. OK? Proč? Musíme vždycky vědět, co to sloveso, jestli je to sloveso transitivní nebo ne, a jestli je většinou spojené s přímým nebo s nepřímým doplňkem. My víme, že parler à quelqu'un, to znamená mluvit s někým nebo k někomu, je vždycky spojené s nepřímým doplňkem. A v takovém případě ta schoda tam nikdy není, takže tam bude normálně simple participle. Il se sont parlé. OK? Kvůli tomuhle tomu a, parlé a, znamená, že je to komplet objekt indirekt. V tom případě se to nikdy nebude shodovat. To znamená, že tam bude normální passé composé. Parlé, menti. OK? Vždycky se musíme zeptat, když používáme reflexní slovesa, třeba parlé a qui. V tom případě tam předložka, bude tam předložka a nebo de, vždycky bude komplement d'objet indirect a v takovém případě nebudeme nikdy používat schodu u toho slovesa s podmětem. Další. Les paroles qu'ils se sont dites. Vidíte? Je to reflexní sloveso a najednou tady s máme. Jak je to možné? Proč? Musíme rozebrat větu. Le parole, to znamená slova, které si řekli. Je to samozřejmě zvratné sloveso. Musíme vědět, kde je direkt nebo ten přímý doplněk. Je před slovesem nebo za slovesem. Kde je? My víme, že le parole, to jsou slova, qu'ils se sont dit. Tohleto záměno ke nahrazuje le parole, že le parole, neboli ta slova, která si řekli. Tím pádem to ke je před slovesem. Takže ten direkt doplněk je před slovesem a tím pádem se musí shodovat. A protože le parole, la parole je feminin, množné číslo, musíme k tomu participu přidat e a s. Tak ještě jednou. My víme, že tohleto ke. Tohleto ke je vlastně le parole a je to před tímhletím slovesem. Proto tam musí být. Další například. Marc et Paul se sont vous. Kde je sloveso? Sloveso je tady. Proč je tady s? Protože Marc et Paul, což je maskulin v množném čísle, se, tohleto se, je vlastně Marc et Paul. A tohleto se je před slovesem. Proto se shoduje. A další věta, což je zajímavá, je tahleta. Ils se sont donné la surprise qu'ils se sont achetés. Vidíte, to je jedna věta. V té jedné větě máme dvě slovesa, která jsou zvratná. A jedno zvratné sloveso se shoduje, neschoduje. A druhé zvratné sloveso se shoduje. V čem je problém? Toho nedobě víme.
problém, neboli ten ta stopa je tady. Les surprise. Ils se sont donné quoi? Co si dali? To znamená, že ten přímý doplněk je les surprise a ten je za slovesem. To znamená, že pokud je přímý doplněk za slovesem, tak se neschoduje. A ta druhá část věty, les surprise, qu'ils se sont donné. Qu'ils se sont donné. Qu'ils, to jsou oni, se sont donné. Proč je tady ES? Protože les surprise je před slovesem. A protože la surprise je feminin, a protože je to množné číslo, k tomu do tomu achete, což je tahle ta část, což je participle, jenom tahle ta, se musí přidat e, protože je to ženský rod a množný. A proč se shoduje? Protože to, ten CD nebo ten komplement direct je před slovesem. Tady, v této větě, il se son donné quoi, co si dali? Surprise, nebo překvapení. Když to ten surprise, ten komplement direct je za slovesem. Proto se tady v tom případě neschoduje. Dobře, takže to bude taková takový bombonek. Dobře, takže doufám, že jste to pochopili. Pokud máte nějaké otázky, zkontaktujte mě. Já teďka musím zavřít tady ten komputer a mějte se dobře. Au revoir, mes amis.